Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Brno Líšeň, pojedeme 58 z Líšeňského hřbitovu na Židenice nádraží a máme tady tuhle brněnskou karosu B732. Ne, není rok 2000, je rok 2024 a i taky tu tady máme. Je to taková speciálnější karosa, protože byla jenom na pár let u dopravního podniku města Brna. Byly konkrétně dva kusy a byly speciální tím, že byly předělaný na zemní plyn, takže to byl takový jakoby testovací pohon tady v tomhle autobuse a jak říkám, byly tady asi jenom dva, tři roky, něco takového. Já si je teda už ani nepamatuju, myslím si, že jezdili do roku 2001, pokud se nepletu, takže si je moc nepamatuju, samozřejmě v té době byly asi dva roky. No, takže dneska tady pojedeme 58, je to takový hodně netradiční, protože tady na téhle karose máme samozřejmě i nový hlášení, který je teďka v Brně, takže na téhle karose se tady to hlášení v životě nemohlo ani objevit samozřejmě, protože sedmistovkový karosy skončily už dávno předtím, než tady to hlášení vůbec začalo být. Takže asi tak, takže to bude taková vzpomínková jízda na tuhle karosu. Já si myslím, že to bude zajímavý videjko, takže můžeme jít na jízdu. Ještě si jenom tak trošku teda prohlídneme ten repaint, jak můžete teda vidět, je to takový zeleno-bílej repaint s takovýma kytičkama, jezdím na zemní plyn, tady všude vidíme a tohle konkrétní vozidlo má teda evidenční číslo 7385, ještě tam je myslím 7386 v tom peku těch autobusů. Vevnitř máme samozřejmě klasický takový koženkový sedačky, tady ty dvě sedačky vzadu si pamatuju, tam jsem furt jako malej jezdíval, strašně mě to tady bavilo, takže je to prostě klasická sedmistovková karosa. Je to teda B732.1654, pokud se nepletu, doufám, že to tak říkám dobře. Tak, my teda můžeme nastartovat. Budeme tady dneska mít samozřejmě i manuální převodovku, takže klasický poctivý manuál. Můžeme teda zavřít dveře. Teda to syčení těch dveří, to je pekelně hlasitý. Tak, ještě bych si mohl rožnout světla. Dlouho jsem v OMSI s manuálem nejel. Ou, tady ten pohled je teda takový rozbitej. OK. Co se dá dělat? Tak ten asi moc používat nebudem, takže maximálně takhle se můžeme podívat do strany. Tak, lidi už na nás netrpělivě čekají. Takže můžeme je začít nabírat. No, moc se nikam nehrňte. Tak, samozřejmě budou nastupovat předníma dveřma, ale já budu otevírat prostě všechny dveře. Zastávka Líšeň Hřbitov. Tak, budu muset myslet na to hlášení, protože mám ho teda tak nešikopně tady samozřejmě za tou řadící pákou na tom stream decku, takže je to takový, musím dělat víc úkonů. Minule jsem vlastně s tím Urban Vejem jezdil, to byla pohodička, protože to je prostě manuál. Tak, vyjíždíme teda 12.24, kde tady jsou nějaký hodiny, jo tady, 12.24, dobrý, takže můžeme odjíždět. Měli bychom pípat, je tady takovej zvoneček, nebo taková výstraha na ty dveře, ale nevím, jak si to nabindovat na tu klávesnicu, takže to nebudu teďka vůbec řešit. Tak a můžeme teda vyrážet. Příští zastávka obecká. Zastávka jo, tady právě takhle nevidím, já si to takhle lehce posunu. Krásně, no, teď vidíme úplně bombasticky. Tak, z vrchu nám nic nejede, takže můžeme krásně vyjet. Tyjo, to je dobrá nostalgie. A upřímně nevím, jestli třeba se rozjíždět na tu jedničku. Vím, že v komentářích pod videem s tou sedmistovkou karosou, ze kterou jsem jezdil v Praze, tak jste mě někteří psali, že klidně na tu... Proč mě to nejde zařadit? Proč mě tam nejde na čtverka? OK, tak je to nějaký rozbitý teda, nevím proč. To já jako musím s tím meziplynem. OK. Tak budu se teda o to snažit. Tyjo. No, tak jste mi psali, že se klidně můžu jako rozjíždět na tu jedničku.
Zastávka. Mně to teda přijde takový zvláštní, ale asi to tak má být. Tak ještě ty zadní dveře zavřem. A můžeme příští pálit. Zastávka Kubelíkova. Zastávka je na znamení. Takže fakt teda s tím meziplynem, jo. Dobře, no, já to teda budu zkoušet. Jak říkám, přijde mě to teda zvláštní, ale asi se to jako chytí. Já teda doufám, že nějak tak si pamatuju tu trasu, protože tady tu 58 jsem na videu jel jenom jednou a mimo kameru jsem tu 58 nejel asi nikdy. Je to pro mě taková nezajímavá linka. Tady na té mapce je plno zajímavějších linek, jako třeba 78. Například. Jo, teďka to nějak divně registrovalo teda tu rychlost. Zastávka Kubelíkova. Ono se to jak kdyby... Nevím, tyjo, je to takový zvláštní teda. Je to teda takový fakt... Nevím, uvidíme, doufám, že to bude fungovat dobře. Příští zastávka Šimáčkova. Zastávka je na znamení. Já jsem totiž teďka tu řadící páku připojil až po kalibraci nebo po připojení volantu, tak doufám, že to právě nedělá nějaký problémy. Ale ono se to i v nastavení, teďka jsem si musel ten volant znova nastavit v OMSI, protože jsem si přeinstaloval celý OMSI. Kvůli tomu, jak mě nejede ta mapa Havířov, tak jsem to zkoušel, nepomohlo to, bohužel. Takže mapa Havířov zatím asi nebude, dokud to nespravím. A jak jsem si přeinstaloval celý OMSI, tak jsem samozřejmě musel si znova nastavit všechno, takže docela masakr. Tak, já teďka tady budu muset dávat jako fakt pozor, protože úplně přesně nevím, kam jedu, teda abych se přiznal. Zastávka Šimáčkova. Tak, Šimáčkova, teď už teda bude náměstí Karla IV. jo. OK. Příští zastávka náměstí Karla IV. Jo, my tam vlastně přijedeme takhle jakoby zprava. Jo, já už vím, odkud přijedem. Prostě bohužel neznám to tak úplně, ale teď už úplně vím, odkud přijedem a kam pojedem. Takže teď úplně vím, takže super. Jo, jo. Tady doleva je právě Mariánské údolí. A tady nahoru by byla, tam je vlastně konečná linky, Šalinové linky 8. A my obsluhujeme tady tuhle zastávku. Tak, parádička, tady takhle zajedeme do Ostrůvku. Zastávka náměstí Karla IV. Tak, můžeme zavírat dveře. Já teda ještě si jednou takhle upravím ten pohled, protože se mě zresetoval, ale to nevadí. Tak, můžeme zavírat. A i zadní. Já se podívám, jestli náhodou, jestli jsme dobře, jo dobrý, 12.28 je 12.29, máme nějakou minutku zpoždění. Tak já teda se zkusím teďka rozjet na tu jedničku. Příští zastávka Karolíny Světlé. Zastávka je na znamení. A tak asi je to lepší jako no. Je pravda, že na tu trojku trošku víc dráždím tu spojku. Karolíny Světlé, tyjo, já budu muset teďka trošku dávat fakt pozor. Já si myslím, že to je tady ta zastávka. Já teda si asi teďka zapnu jenom na rychlou navigaci. Karolíny Světlé, jo, a já jedu
Tam potom doprava. Dobrý. A ona byla na znamení, že jo? Takže ji přepnem. Příští zastávka, Klicperova. Zastávka je na znamení. Jo, ona byla fakt na znamení a nikdo asi vystupovat nechtěl. Tak, tady krásně teda zatočím, doufám, že jsem zatočil dobře. Jo, dobrý, to znamení se nám teďka rozsvítilo, takže někdo chce teďka vystoupit. To je bomba, takže a hezky to jde vidět, fakt je to takový výrazný. Ta dioda na to, takže to je úplná parádička. Tak, asi bych měl i využívat brzdné síly motoru, ale kašlu na to. Zastávka Klicperova. Tak, nikdo tady nenastupuje, takže můžeme v klídečku vyrazit. Příští zastávka Zaoralova. Zastávka je na znamení. Tak, zatím jedu dobře, takže je to paráda. A ta 58 je, nevím, taková nezáživná. Já mám třeba nejradši tady samozřejmě 78. To je moje jako srdcovka, to je nejoblíbenější moje linka. Ale taky je dost dlouhá, to je pravda. Je taky pravda, že na té 58, která přece jenom tak dlouhá není, tak se tady člověk hezky jako vyblbne, no. Že si může zajezdit celý kolečka a nestojí ho to tolik reálného času, takže to je pravda. Jo, tady dávám přednost. Padá to, že asi snad nic, to jsem teda trošku přehnal s tou rychlostí. Padá to, že nic nejede. Tak, hodíme tam pětku. Tady mám pocit, že někde byla policejní hlídka. Jo, tady jsou měšťáci, jo. Já jsem si říkal, že si je tady od někad pamatuju. Tak, trošku teda budem brzdit, protože jedem víc jak 60, což samozřejmě nechci. Tak, někdo si požádal a on tam stejně někdo aj stojí, nebo ne? Ne, tak ne. Ale někdo si požádal, takže budeme určitě tady zastavovat. Zastávka Zaoralova. Tak tady bych dal asi klidně Tady bych dal klidně tu dvojku. Protože tady jdem trošku z kopce. Zetor, silnice. Zastávka je na znamení. A tady je taky policejní hlídka. Tyjo, tak tady jich je. A tady chytili někoho s bavorákem. Ale jako vrátit se takhle za volant v té sedmistovkové karose je fakt jako dobrý. Je to takový zvláštní pocit. A škoda, že už jako nejezdí, no. A tak jako chápu, to jsou to prostě už tady skoro 30 let starý vozy, jo. Nebo více jak 30 let a že jo, můžou být starý. Takže asi to jako chápu, no, nejde to do nekonečna. Zastávka Zetor, silnice. Tak tady teda dám asi zpátky teda jedničku. Příští zastávka Malá Klajdovka. Zastávka je na znamení. A tady ten kopec je teda daleko prudší než je v reálu. To teda fakt takhle prudkej vůbec není. Jako nějaký menší kopeček tady je, ale fakt není tak prudkej teda. Doufám, že to na tu dvojku aspoň dáme. No, jako jo, ale tak. Tak, tady to teda takhle střelím, protože auta tady odbočují, takže stejně zpomalují.
Tak, jak je tady to řazení pruhů, takže já můžu... Já musím do pravýho. A malá Klejdovka, doufám, že vím, protože pak je to dolů do toho Juliánova, takže... Asi si to myslím dobře, kde je ta zastávka. Tady vlastně doleva bychom jeli ke spalovně. No a já budu odbočovat tady doleva. A tady potom projedeme ještě takovou pravotočivou zatáčku. A tam by měla být ta zastávka Malá Klejdovka. A dál teda potom pojedeme do toho Juliánova, kde končí Šalinová linka 9. Tak, opět tady chce někdo vystupovat, takže samozřejmě musíme zastavit. Zastávka Malá Klejdovka. Ten je nepustí, že? Jasně. No, ježiš, ten klacu je teda fakt strašný. Příští zastávka Juliánov. Zastávka je na znamení. Ty jo, i ten Juliánov je na znamení, to jsem teda nevěděl. Já jsem myslel, že když je to takový přestup na... No, ono to vlastně není přestup na linku 9. Jako může být, ale není, protože hlavní přestup na linku 9 si myslím, že je až na dělnickým domu, no, to asi jo, takže... A dělnický dům není na znamení, pokud se nemýlím. Tak, tady budu spíš jako tak brzdit, protože tohle je taky docela dost prudký kopec, ať se to nemusí zdát. A zastávka Juliánov asi bude ležet až někde u té smyčky. Je pravda, že si to moc nepamatuju, protože většinou jezdím z Židenic. A... Ne, ta zastávka je už tady, aha. No jako ono to je taky u smyčky, ale je to ještě trošku přece jenom dál od té smyčky. Tak, už bych asi takhle zastavil. Zastávka Juliánov. Tak, paráda. Tak, tady můžeme tu dvojku nechat na ten rozjezd a jedeme krásně z kopce. Příští zastávka, dělnický dům. Jo, tady má právě konečnou ta linka 9. Tady už se konečně dostáváme do takového jako centra, takzvaně. Tak, tady máme teda zastávku Dělnický dům, tady je teda přestup na ty linky třeba 75 do Bílovic. Já chci otevřít dveře. Zastávka Dělnický dům. Tady nám jede 78 do Olympie, jo, takže jak vidíte, tak tady jezdí devítka. Nebo třeba 75 a tak dále, nebo 78 samozřejmě. Ale... Tyjo, fakt to nějak jako teda blbne. Nevím, asi jsem měl tu řadící páku připojit před. Předtím, než zapojím volant, no. Ale to už je jedno. Že občas se mě ten kvalt samozřejmě nechce chytnout, jak vidíte. A to normálně zmáčknu spojku, zařadím, nevím co s tím je. Asi je to nějaký rozbitý. Tak, tady doprava na ulici Gajdošova. Kde bývají docela dost velký kolony, ale teď je teda pravda, že otevřeli novou část velkého městského okruhu. Tam na tom Tomkáču. Už je tam konečně ten nadjezd, vypadá to fakt dobře, už je tam příprava i potom do toho budoucího tunelu. Takže už se dostanete pohodlně tím nadjezdem nad Vinohrady, což je pecka.
Ještě teda jsem pořád viděl, že je zavřený sjezd na, na Židenice. Když jedete směrem vlastně od Líšně, ne od Líšně, od Žabovřesk po tom městském okruhu a chcete sjet potom na Židenice, tak ten sjezd je uzavřený, takže musíte využít celou délku toho, toho mostu a jet jakoby až na Vinohrady a tam dolů odbočit právě ke staré osadě potom. Jo, takže to je takový zdlouhavý, kdo chcete přímo do Židenic, ale to se časem spraví. Zastávka Gajdošova. Každopádně jsem nějak tak viděl nějakou vizi, že ten velký městský okruh by měl být kompletně hotový nějak v roce 2032. Příští zastávka Stará osada. Což samozřejmě ještě to nějakou dobu jako bude trvat, že jo, je to přece jenom asi nějakých 7 let. Já teda tady jedu do levýho pruhu rychle. Jo, je to ještě asi 7 let, ale pak to teda bude dobrý. Jo, někdo by mohl říct, že vzhledem k tomu, kdy se ten velký městský okruh plánoval, tak za tu dobu už samozřejmě zase se zvýšil počet aut na silnici, takže ty pruhy dva, které jsou de facto v celé části velkého městského okruhu, už třeba taky v budoucnu nemusí stačit, ale za mě jako to není zase tak hrozný. Jo, za mě prostě, když ty dva pruhy pojedou plynule, tak to bude jako úplná paráda. Průser bude, když se tam samozřejmě stane nějaká nehoda, bude to všechno prostě svázaný do jednoho pruhu, tak se tam jako budou tvořit kolony, ale jinak ty dva pruhy v celé té délce toho okruhu podle mě jako dostačují. Tak, tady musíme teda jenom počkat. Měla by se nám tady objevit šipka, ale nevím, asi se neobjeví, ale to jsme myslím už řešili minule. Takže bohužel ta šipka tady asi jako nefunguje. Tak, zastávku Stará osada my máme tady takhle bokem, protože samozřejmě pokračujeme potom rovně na Židenice nádraží. Zastávka Stará osada. Tak, tady vystupuje hodně lidí. Je tady samozřejmě přestup i na šalinové linky, takže je to pochopitelný. Příští zastávka Židenice nádraží. Ty, nás nepustí ani kolega. Ty, ten se tam hodně cpal na to auto teda. Jinak hodně se mě teda ta mapka líbí, musím říct. Jak jsem mu dřív docela hejtil, že jako nevypadá zas tak dobře a tak dále, tak každým updatem se ta mapka jako zlepšuje a více přibližuje realitě. Samozřejmě to jako realitě, dá se říct, skoro vůbec neodpovídá, ale prostě ty místa, jak říkám v každém videu, prostě tak to ty místa poznáváte prostě, jo. A je to fakt dobrý. Tady se třeba vylepšila tahle ulic, která teďka už má správný rozložení pruhu a tramvajového pásu, nebo šalinového pásu. Takže je to prostě super, jo, že i autor na ty staré místa takhle jako dbá a vylepšuje je. Ty. No, sice vylepšuje, ale teda ty auta... Tady asi moc neví, že je tady další pruh. Tyjo, já nevím, co je tam je teda za fígl na to řazení, ale to je teda nějaký divný. Tak, tady se budeme držet v levém pruhu, jinak tady taky už konečně funguje tady ten semafor, ten dřív vůbec nefungoval, tady ten semafor, co je teď před náma. Což bylo občas docela blbý, protože samozřejmě ten semafor, když jedete od Židenického nádraží, takže přijíždíte tady zprava, tak byl docela potřeba, protože tady vám furt blikla oranžová a
prostě jste fakt museli dávat hrozně moc dlouho přednost, než jste se dostali na řadu, když máte teda zvýšený počet AI vozidel na mapě, což teda teďka já třeba nemám. Ale když jsem to mýval, tak to byla docela bolest. Tady bychom samozřejmě mohli využít buspruh, který máme hned vedle sebe, ale my tady odbočujeme už za chviličku před tím viaduktem ještě, tak odbočujeme doprava na Židenický nádraží, takže samozřejmě pro nás je to hloupost, aby jsme ten buspruh využívali. Tak. Tak co, kolega nám tady uvolní místo, nebo ne? Nebo on tam už jako má pauzu asi, že? Asi tady má pauzu. Na lince 55. Takže tady otevřeme dveře. Zastávka Židenice nádraží. A zase... to zavřu. A zase mě nevystoupili všichni lidi, já tam vidím, že tam někoho pořád mám. Ne, aha, tak to se jenom neaktualizovalo zrcátko, takže parádní. Tak, zavřu teda dveře. Kolegu to je nějakým způsobem obědem, doufám, že ho netrefím zrcátkem, a to, že ne. Tak, já bych tam možná... Já zastavím tam na tom vjezdu. Tyjo, to je strašný ta převodovka. Já bych tady takhle zastavil. Takhle hezky u toho levýho kraje. Já si myslím, že úplná pohodička. Tak, ruční brzda zatažená. Ježiš, tyjo, tak... OK. Tak i tohle teda vás může překvapit na té mapce, nevadí. Tak, můžu teda vypnout motor, otevřu si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohohle videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud máte nějaké připomínky, tak to samozřejmě jako vždycky napište dolů do komentářů. Tak jo, takže já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.